Dobré dopoledne, hostem je Jiří Švihálek, který mi tady před chvílí v závěru zpráv zamával svou protézou, Jiří, která ale začala pípat. Proč začala pípat? Dobrý den. Tak protézu, kterou mám, tak začala pípat. Když je zhodu nohama, tak si to nějakým způsobem nelíbí, tak se ozve. Tak asi proto. Sám nevím moc důvod. Tak je to možné, že potom, když jste sídal zpátky, máte tady nohu přes nohu, respektive protézu přes nohu. Jenom připomenu stručně ten váš příběh. Vy pracujete v marketingu jedné firmy 27. července loňského roku. Bylo to tak? 27. jste měl? 26. 6. Jste měl těžkou havárii, kterou jste nezavinil. Jeli jste se svou manželkou na motorce. Pak vám museli část nohy amputovat, nejprve pod kolenem, potom nad kolenem. No a to, že se vám změnil život, je asi na bílé dni. Psal jste a píšete blog, takový osobní deník, zejména o tom, jak se z té nastálé situace nezbláznit. Když se na vás takhle podívám, vám se to povedlo? Tak nevím, jestli se mi podařilo se nezbláznit, ale myslím si, že jsem zůstal stejný jako před nehodou, takže stav nezměněn. Čím jste dnes přijel? Vlakem. Vlakem, z Pardubic do Prahy. Ano. To znamená, že tou protézou už můžete normálně chodíte po schodech, jako by se nechumelilo? Chodím po schodech, asi se u toho spíš chumelí, protože je to taková důchodcovská protéza, neumožňuje mi takovou tu klasickou střídavou chůzi, takže jdu krok levou a přísun, takže takový pomaloučký to je, takže když vidím vejtah, tak jdu radši do vejtahu, abych nezdržoval ostatní za sebou. Ale jo, díky protéze, kterou mám takhle zapůjčenou, tak jsem schopný chodit. My tady máme v rádiu pořád takovou historickou památku Pater Noster. Troufnul byste si? Už mě do něj jeden z vašich kolegů vzal, takže... Fakt, vy už jste si dal... Prál jsem si i stropem. V tom případě jste potvrzením toho, že jste se toho nezbláznil. O té havárii, při které jste vy a vaše manželka utrpěli vážná zranění, jste mluvil bezpočtukrát. Je to pro vás pořád traumatizující, kdybych se na to zeptal, jak to bylo z vašeho pohledu? A nebo máme jít od toho pryč, ať si to lidi přečtou? No, spíš takhle, on to asi nebyl traumatizující nikdy jako o tom mluvit. Nemám k tomu nějakou takovou jako, že špatnou vzpomínku. Že prostě se to stalo, myslím si, že opravdu jsem o tom mluvil už tolikrát a i když jsem o tom mluvil poprvé, tak jsem s tím asi neměl žádný větší problém. Mě by zajímala jedna věc, on už to bude skoro rok. Vy už jste se snažil v těch vzpomínkách to celé zrekonstruovat, anebo tam máte pořád ještě bílá místa, která nevíte, možná byste ani radši nevěděl. Měl jsem tam nějaký prázdný místa, v kterých jsem nevěděl, jak se přesně odehrály, ale díky tomu, že už je kompletní zpráva od policie České republiky, takže už vím, jak se to odehrálo, jsou na to analýzy a tak, takže všechny místa jsou doplněny a už tady není prostor pro pochybnosti. Už je ten případ uzavřený i soudně, takže je označený viník nehody? To bohužel ještě není. Označený viník je, ale ještě neproběhl žádný soud, takže... Na to taky asi čekáte, i pragmaticky. Určitě. Tak tady to uzavření nám ještě pořád chybí. Dalším krutým momentem byly asi ty dvě amputace, které jste prožil. Nebo já jsem řekl krutým, aby se na mě tak díváte, o čem ten chlap mluví. Teď neví, o čem mluví. Tak a těžko říct, první amputace tam nebyl žádná možnost volby. To jsme přijeli jsme hned z nehody do nemocnice a primář řekl, že ta noha musí pryč, že to nezachrání, že to bez debat a šel jsem okamžitě uspaný. On to řekl docela přímočaře. Řekl to přímočaře, já to tady nebudu zmiňovat, ale kdo chce, tak si to určitě dokáže najít. Je to tam během prvních dvou dnů určitě napsaný na blogu. A co opravdu bolelo, tak byla druhá amputace, no, když jsem se dozvěděl, že koleno nezachrání a to bylo těžké, no, ta informace to zpracovat a víceméně jsem k té amputaci musel dát souhlas svůj. Ale zase to bylo, kdybych souhlas nedal, tak umřu na nějakou infekci nebo něco takového, takže to vlastně taky nebylo moc jako se na to ptát. Jiří, to, že jste před tou operací řekl tak koleno ahoj, to je pravda nebo historka pro deník jednorožce? To je pravda. Pohladil jsem si ho a rozloučil se s ním, než jsem usnul. Potom nastala ta doba, řekněme, nějakého vzpamatovávání a dá se říct, že určitým terapeutickým milníkem bylo, když k vám kamarádka přišla do nemocnice nebo už domů a přinesla vám ten bloček s vyobrazením toho bájného jednorožce a tušku. A vy jste napřed si říkal, k čemu to je dobré, na co já to tady budu mít. Mm-hmm. Pak jste vzal tu tušku do ruky a zkusil jste napsat pár řádků. Které byly ty první? Máte ještě schované? A deníček mám pořád schovaný. Je naštěstí tak strašně naškrábaný, že ho nikomu nedávám přečíst. Že prostě to je jenom moje šifra, nikdo to nerozluští. A přinesla mi ho snad druhý den hned po nehodě. Takže opravdu od začátku, kdy jsem byl ještě v delirích na opiátech. A
dal jsem mu do šuplíku s tím, že si jako teď psát opravdu nic nebudu, ale pak se přihodila nějaká situace, ať už to bylo třeba s CFkou, nebo mě tam někdo rozčílil na pokoji, že se tam hloupě bavil, nebo já nevím, nějaká situace, co tam vznikala běžně, tak jsem si to napsal a potom... Vy přijdete o nohu a vás rozčílí, že se na pokoji někdo hloupě baví? No, tam totiž byla jedna návštěva u kolegy a strašně špatně vyslovovali furt nějaký jméno jednoduchého prášku, já si teď bohužel nepamatuju, jaký to byl, ale já jsem z toho byl úplně vytěšený, že asi 7krát to řekli špatně, po každý trochu jinak, takže... Takže to byla další kapitola v deníčku. Je to tak? Jo, to bylo jedna z těch světlých chvil. Vy jste ještě předtím, než jste začal psát deník jednorožce, vy jste něco psal, nebo spíš jako z titulu vaší profese, to byla jenom ta marketingová sdělení, slogany, klejmy? No, jak říkáte, nepsal jsem nic a myslím si, že ani slohovky mě nikdy moc nešly, takže nevím, kde se to nakonec ve mně vzalo. Ale baví mě psát zábavné texty, když víceméně mě nikdo nediktuje, co přesně mám napsat, tak jsem se v tom nějak našel a začalo mi to bavit dost. Vy jste se vypsal až k ocenění Křišťálová lupa. Jak jste to přijal loni? No, to bylo úplně úžasné, když mi napsali, že jsem nominovaný na to, tak jsem začal zjišťovat, jak se vlastně člověk do té nominace dostane. A no, úplně skvělý, byl jsem z toho nadšený. A kdy nastalo to rozhodnutí, že to zkusíte, že z toho deníku, v tom bločku s tím jednorožcem půjdete do toho bezbřehého, nekonečného světa internetu a dáte vlastně svoje nitro v šanc? To se stalo asi měsíc od nehody, kdy už jsem byl doma tu dobu v bolestech a neměl jsem moc co dělat, tak abych si zkrátil nějak ty chvíle svý agonie, tak jsem si začal přepisovat ten deník trochu do digitální formy, digitální podoby, aby se to někdo dokázal i přečíst. A byl ten hlavní pohnutek ten, že spoustu našich kamarádů z Facebooku a širokého okolí třeba nevědělo vůbec, co se nám stalo a jak se nám děje dál. Takže jsem napsal tady ten příspěvek, napsal jsem první den s tím, že pak napíšu už jenom, že jako žijeme a je to v pohodě a dobrý. A ten první den se začal neuvěřitelně sdílet, tam okamžitě bylo strašně moc přístupů, to byly desetitisíce během prvního dne a pak už jsem asi nemohl přestat, no. A přemýšlel jste někdy o tom, proč se to tak sdílelo, proč to lidi tolik lajkovali, co je na tom tak jako bavilo? Tak přemýšlel jsem na tom samozřejmě spoustukrát a i ty lidi to píšou, proč je to baví. Baví je to, protože si nehraju na gramatiku, protože je to psaný lidsky, je to s nadhledem obrovským a snad i vtipně. A prostě lidi mají rádi prostě příběhy, který kde se lidi neukopávají v nějakým smutku a depresích a tak, ale že se z toho vyhrabou. To prostě si takové příběhy potřebuje, takže jsem rád, že jsem třeba jeden takový poskytl. Vážná dopravní nehoda, trvalé následky, amputace, deník. Jak jsme to říkali, oni jsou lidé, kteří soudí, že se z takovýchhle traumatických zážitků může člověk vypsat. Jste toho živoucím důkazem? Tak řekl bych, že ano. Vracíte se k těm prvním textům ještě téměř rok starým? No to ne, tak 3/4 roku starým. Tak díky tomu, že se vlastně ten deník, který jsem napsal na web, teď taví do knihy, která už má i datum, takže určitě jsem se k tomu vrátil několikrát, četl jsem to znova, revidoval jsem to maličko. A jo, takže četl jsem to po sobě a připadám si tam trochu jiný. Jako, a to asi každý, když po sobě čte někdo nějaký starý text. Ta knížka Deník jednorožce spatří světlo světa, teda ona už je v předprodeji, ale oficiálně vyjde 15. června. Ano. V čem bude jiná? To bude Ctrl-C, Ctrl-V? Ne, to od začátku jsem věděl, už když byly první zmínky od čtenářů, že by chtěli knížku, tak jsem si říkal, že proč bych dělal knížku něčeho, co je na internetu, že jo, to je nesmysl. Ale pak jsem o tom začal přemýšlet, vymýšlet, čím by se to dalo vylepšit, co by se dalo přidat, takže knížka samozřejmě obsahuje nějaký další bonusový obsah, který na webu nikde není a nikdy nebude, takže určitě tam bude přidaná hodnota, nejenom to, co je na webu. Vám se podařilo shromáždit dostatek peněz pomocí crowdfundingu, tedy takové, řekněme, veřejné sbírky v uvozovkách, kde si lidé kupovali ale i další věci, nejenom tu knížku. Co jim budete muset splnit, Jiří? No, přesně tak, takže díky naší kampani, která byla velmi úspěšná, tak se prodaly věci,
takový ty jednodušší typu přívěšek, hrníček, tričko, baťužek, tak tam byly i věci jako, že kurz pletení v parku, nebo kurz Počkejte, ale kurz pletení v parku, který povedete vy. Ano, ano. Vy jste se v rámci terapie dokázal naučit plést? Já jsem to jako malý dítě už uměl, já jsem byl hodně nemocný jako malý dítě, takže jsem byl často nechaný u babičky a ta mě naučila plíst. Takže máte taky vám v hlavě zní takové to, když babička plete a ty řekne dvakrát hladce, jednou obrace nahodit? Ne, já jsem to už, babička to neříkala, babička už jenom cinkala, to tam letělo, takže tam žádný mluvení nebylo. A nicméně já umím jenom hladce, musím se naučit ještě obrace, aby ten kurz byl aspoň o něčem. A musím se naučit začínat a končit ty řady, no. To taky neumím, to mi dělá maminka do teďka. takže mě čeká vlastně, musím se sám naučit na to, abych mohl někoho něco naučit. Takže kurz pletení v parku musíte ještě absolvovat. Jo, a ne jednou. Myslím, že to tam je víckrát zakoupený. Dobře, ještě něco takového pozoruhodného? Mluvil jste o běhání? Mám tam ještě běhání, tak to si koupila čtenářka, která běhá OCR, překážkový běhy, tak na to se těším. Ta slíbila, že mě vezme na nějakou svoji dráhu, že si zacvičíme hezky, tak na to se těším, akorát teda potřebuji mít tomu tu běhací protézu. A pak tam byl ještě kurz jógy a ten naštěstí si nikdo nekoupil. Všichni byli rozumní dost na to, aby to přehlídli. Jiří, tady přišla asi očekávaná otázka od jednoho z posluchačů. Jestli jste viděl film Básnici? Ano. A jak je tam ten František Filipovský? Jak se ptá, kde je pohřbená jeho noha? Měl jste podobný dotaz? Omlouvám se, jenom ho tlumočím. Tenhle dotaz jsem měl nakonec, ale až už hodně dlouho potom, co se skutečně amputace odehrála, takže už bylo jasný, že je dávno po všem. A dostal jsem odpověď. Moje noha byla pohřbená. Nevím kde, no, nevím při jakým obřadu, jestli to bylo se vší parádou obleky, padly výstřely a tak, ale přeletěla letka, ale byla pohřbená, no. Kdybych se vás zeptal na vaši vysněnou protézu, co byste o ní řekl? Co všechno umí ta, po které toužíte? Moje vysněná protéza, bych to musel rozdělit na dvě roviny. Co umí a jak se v ní cítím. Takže určitě by musela umět stíhat to, co dělám, všechny moje činnosti. To znamená, že když se chci popoběhnout, tak popoběhnout. Musí umět chodit do schodu, nesmím se bát, že mi zbokne, že si rychleji skleknu a bude hned odřená a bude se jí to nelíbit. Vydrží dlouho nabitá a obecně udrží se mnou krok. Proč se protéza nabíjí? Nebo ta, o které mluvíte vy? Protézy, které já jsem si vysněl, respektive oni existují, ale já už se k ní snažím jenom přiblížit finančně i fyzicky, tak jsou to protézy řízené mikroprocesorem, tím pádem už musí být ten procesor nějak řízený, nějak napájený. A mají v sobě hydrauliku, to je právě řízená právě tady tím chytrým mozkem té protézy. Říká se jim bionický kloub těmhle protézám a ta protéza má naučený různý fáze kroku, ať už to je klasická chůze, rychlejší chůze, bruslení, lyžování, plavání, chůze do schodu. A ona podle situace pozná, kdy má třeba přibrzdit ten kloub a kdy ho má naopak uvolnit nebo kdy ho má úplně zamknout. A podle toho tomu člověku dává oporu skoro skutečný nohy. Chápu to správně, že vy už jste na tom fyzicky, takže vám tahle protéza nestačí, že vy jste prostě rychlejší, než jsou její limity. Chápete to naprosto správně. Tady ta protéza, kterou mám já, je sice naprosto úžasná, jsem za ní hrozně vděčný. Do začátku mi neuvěřitelně pomohla to, že mi firma Autobok půjčila na 6 měsíců, který už teďkom přetahuju. Ale je to protéza, která je pro stupeň aktivity tak někde na úrovni důchodce, který maximálně vyvenčí svého malého Yorkshirea. A to ještě jenom po chodničku. A to samozřejmě jsou nároky, které mě nestačí na protézu. Takže já potřebuji nejvyšší stupeň aktivity a to je třeba Genome X3, moje vysněná. Což je nějakých 1,5 milionu bez daně? To říkáte správně. Co proplácí pojišťovna? tohle je téma, který mě skoro vhání slzy do očí. A pojišťovna v tomhle případě dá úplný základ, mechanický kloub, který člověka, ať už aktivního nebo neaktivního, prostě dokáže se na tom postavit, ale prakticky bez berlí stejně chodit nemůže. Takže je to hrozný, nevrátí ho to vůbec do života, nemůže dělat to, co předtím. Je to smutný, jak tady to funguje. Jaký mají nároky na to, aby člověku dali něco lepšího. Jeden z dotazů, který přišel na dotazy @rozhlas.cz, jak se vám s protézou chodí do schodu? Tak protézu, kterou aktuálně mám, tak ta funguje víceméně do schodu jako dřevěná noha. Takže jdu svoji zdravou dopředu a pravou jenom přisunu. Takže je to zdržovačka, nemám rád díky tomu schody a radši si vybírám vejtah. A
i z toho důvodu, aby šetřil levou nohu, která dostává jako o poznání větší náklad od té nehody, že prostě je najednou celá osvalená a častěji zbolí a tak. Už se vám stalo, že jste jí přetížil, že už se začala jako bránit? Ano. Levačka potřebuje péči a i když to třeba ještě nebolí každý večer, tak je potřeba se tomu kloubu věnovat, že koleno dostává daleko větší zápřah při cvičení, při každodenních činnostech, takže jo, snažím se na něj myslet a občas mu dopřát nějakou péči. A jakou péči dáváte pravačce, tak aby ty svaly neatrofovaly úplně? Pravou nohu, to, co mi z ní zbylo, tak samozřejmě posiluju a cvičím. Tam se dost často stává, že se právě zkracují ty přední svaly a noha má tendenci trčet dopředu, takže se musí se protahovat a přiznávám se, na tady to nejsem moc svědomitej. Naštěstí na tady to mám úžasnou ergoterapeutku, která jednou týdně se mi věnuje a dává mi co pro to a protahuje to se mnou. Máte pořád ještě po tom necelém roce takové ty fantomové bolesti? Tady to zaklepu do dřeva, tak doufám, že to nebude moc bolet. A jsou úplně někde jinde, než byly třeba první 4 měsíce od amputace. Jsem na to strašně rád, těším se z toho, že ty bolesti už nejsou takový. Ale pořád jsou situace, kdy to zabolí, že si zavřu oči, nebo si to musím prostě sundat protézu a prohmatat. A nejčastěji to dělá alkohol, sladký jídlo, kafe, takový ty věci, které rozproudí krev a tím pádem uživí ty nervové zakončení. Tak to má opravdu neblahý účinek na tady to právě na ty fantomové bolesti. A takže jo, ještě občas je mám, většinou večer na gauči. A když ten mozek tak nějakým způsobem začíná vypínat, nebo se nevěnuje chůzi. A takže to ještě cítím. A co na to říkají lékaři? Je nějaká prognóza, kdy ten mozek už si řekne, no tak dost, teď už vím, že ten kluk tu nohu prostě nemá, tak už ho nebudu otravovat nějakými vzpomínkami. Tak četl jsem o tom spoustu věcí a tři měsíce od ztráty končetiny jsou nejintenzivnější, to jsem si skutečně prožil, u mě to teda byly 4 až 5 měsíců, ale fantomovky jsou až do smrti. Nějakou mírou, nějakou kadencí, takže třeba to může být jednou denně, že to píchne nebo tak, že to ozve, ale toho se už člověk prostě nezbaví, to tam vždycky bude. Jakou lékařskou péči dnes fakticky potřebujete vy, Jiří Švihálek, když jezdíte na kole, netajíte se tím, že byste se posadil klidně znovu i na motorku? Jak často chodíte na nějaké rehabilitace, na kontroly? Takže zmiňoval jsem ergoterapii, kterou mám jednou týdně a to je úžasná věc, kdy se věnujeme obecně péči o pahýl a jizvě a tak. Na to mám skvělou holčinu, která mi v tom pomáhá. A jinak víceméně tu péči nepotřebuju, pouze pokud se stane něco neočekávaného, že se mi nějakým způsobem odře od lůžka noha, což se může stát naprosto neplánovaně a nevědomky, že právě si třeba vyjedu na kole a neuvědomím si, že mám třeba křivě nasazenou protézu a ona při prvním šlápnutí to nebolí, po 10 kilometrech to nebolí, ale pak přijedu domů a zjistím, že mám kolem stehna nahoře utřísel krvavý kruh, obřízlej od protézy právě. A pak člověk si nemůže třeba nasadit nohu díky tomu třeba. No. Máte nějaké důkazy, že to lidem pomáhá, když o tom, co jste prožíval a prožíváte, takhle otevřeně píšete? Mám důkazy. Lidi jsou tak úžasní, že nás komentujou a někteří, kterých se to třeba více dotkne, tak nám i napíšou nějakou soukromou zprávu, ve které nám třeba popíšou jejich situaci a jak se v tom našem příběhu zhlídli a že jim to třeba pomohlo nastavit nějaký způsob myšlení na trochu něco jiného, že v tomhle je to pozitivno. A takovéhle zprávy jsou prostě úplně neuvěřitelné, když prostě člověk má jako těma kravinama, který jako píše s prominutím kravinama. Jako já samozřejmě to myslím vážně, nechci nějak konkretizovat. Ne, já to četl, já tomu rozumím. Ale píšu jako čuně, že jo, gramatický chyba všechno a jsem zprostej, ale je to úžasný, když pak člověk slyší takovou zpětnou vazbu, že to někomu skutečně pomohlo a že to třeba někomu naopak doporučili jako terapii, jako na čtení a tak, a že i těm lidem to pomohlo. Takže to byl taky jeden z impulzů k tomu, že ta knížka by mohla mít smysl. Kdo pomáhal nejvíc vám v začátcích? Rodina. Úplně bez debaty, ty úplně překopali svůj osobní život, svůj program a režim, takže tam se všechno točilo kolem nás, takže moje rodina Kačky. A tam asi nikdy nebudu dostatečně zadosti učiněně poděkovat jim, mít možnost, takže děkuji jim teď a ještě spoustukrát jim chci poděkovat. Když jsem se probíral vaším blogem Deník jednorožce, tak tam je třeba fotka, jak váš tatínek
vysavačem uklízí sedačku. No. To je běžné, vy si sám doma neuklidíte. Tady to je vysavač, ke kterému má táta citovou vazbu, takže na to bych já šáhnul. Váš tatínek má citovou vazbu k vysavači. No, tady ten vysavač má velkou historii v rodině, takže to je jeho vysavač a ten obsluhuje teďka, takže na to bych já šáhnul ten bok, jinak si samozřejmě uklízím sám. Jiří, a když doma řeknete před rodiči, že byste to zase zkusil na motorce, s jakou reakcí se setkáváte? Tak to oni vědí, že na motorku se nebojím, že bych to chtěl něco zkusit znova, že k ní záš nechovám a že prostě motorka za to nemohla. Takže to vědí, ale slíbil jsem jim, že to nebude do provozu, takže si myslím, že jsou s ním v pohodě, že se někde roztřískám o strom, tak to bude dobrý. A to dodržíte, že to nebude do provozu? Já si myslím, že jo, že mě láká mě se zatáčet na motorce a tak, a to se dá dělat i na okruhu, takže to asi v tom nevidím problém. Vy máte protézu na pravé noze, to znamená, k čemu motorkář nepotřebuje moc pravou nohu? Motorkář pravou nohou brzdí zadním kolem, což je ta méně důležitá brzda a dá se to hlavně nahradit všechno na ruce, takže to není problém vůbec při ježdění. A největší problém je skutečně při zastavení na křižovatce, že člověk musí myslet, aby se převážel doleva a ne doprava. To zatím říkáte, aniž byste tu zkušenost měl. Ještě jste to... No. Ano, ještě jsem to neskoušel, ale teoreticky se v hlavě už samozřejmě připravuju na to, na co si musím dát pozor. Ta motorka, kterou byste si kvůli tomu pořídil nebo půjčil, musí mít nějakou speciální úpravu, na rozdíl od nebo jinou než u auta třeba? Kdybych s tím šel do provozu, tak určitě by úprava být musela, protože aby mi do řidičáku znova dali, povolili tu moji skupinu na motorku, tak by tam musely být nějaký výsuvný stojánky, něco takového právě proti tomu spadnutí doprava, aby to zamezovalo, ale tím, že to bude na uzavřeném okruhu nebo mimo silnici, tak vlastně ta motorka nemusí mít vůbec nic upraveného, ani to nepotřebuju, ani to nechci. Co je to uzavřený okruh ve vašem podání? To je třeba nějaký motodrom. Třeba Brno? Třeba Brno, Vysoký Mýto, nebo nějaký pole a tak. Že byste si tam šel zajezdit? Přesně. A byla by to, vy jste měl 650? Ano. Což není ten nejvýkonnější stroj, takže něco takového byste si dovolil osedlat i s protézou. Jo, asi do vyšší kubatury bych asi nešel, i když jsem řídil i silnější stroje, ale tady to by mi úplně bohatě stačilo. Nestačil by vám nějaký skútr, automat, 125, Jiří? No, to není motorka, ale... Na čem jsem to teda dneska přijel? Jsem to přijel nějaký přibližovadle, to já nevím. Jiří, děkujeme, přejeme vám hodně zdaru ve vašem osobním životě. Ať se daří knížce, deníku Jednorožce a děkuju za návštěvu na Radiožurnálu. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuju za pozvání, nashledanou.